ty si vlastně vyženil. No, já jsem se do toho zamiloval. Jsme oba dva s Pavlou zahradníci. Pro mě je to také ideální místo na stišení se a nabraně energie. Naši soudruzi se rozhodli, že budeme soběstační, co se pěstování mandlí týče. Na chalupe. V neděli o 16:45 na Jojke.